přáteličkové, mám tady úžasného Pavlíčka, náramného Pavlíčka, krásného chlapáčka, který vás moc zdraví. Kocourek je v léčbě, já to mám takový roztahaný na webíčku, protože tam postupně dávám zprávičky. Je to kocourek, který má postiženou páteř, přišel poraněný. Bylo to dramatické, byly tam tenkrát červíci v oblasti vlastně zadečku, bříška, nožiček a bylo to velké. Kocourek, my jsme si říkali tenkrát, že tam bude páteř nebo pánev, ta páteř tam byla v místech, které bychom vůbec nečekali, bylo to náročné. A kocourek má takový jakoby chronický zánět močových cest. Nicméně, když už tam těch bakterií je více, tak je nutné zahájit léčbu. On nám šel s váhou dolů, bylo to ve dnech takových těch veder, takže to se jí hůře odhaduje, hůře se všechno zjišťuje, protože když jsou takový ty vedra, tohle jsou tak kočičky obecně méně jedí, něco musíte přičistit tomu podnebí, které právě je tomu počasí. A bylo to tak, že opravdu se nám nezdál a zkrátka dobře zaměřili jsme se na něj, tak v prvních vyšetřeních se nic nepotvrdilo, ale to další už se tam začal rozvíjet větší zánět, než co to tělíčko unese bez antibiotik. Dostal léky a teď se mi zdá, nechci to zakřiknout, že je to lepší o něco. Samozřejmě v takových případech prověřujeme úplně všechno možný, nemožný, především když je na orgánech nějaký, když jsou nějaký nález na orgánech, ale zase je tam třeba poznáte nemocné ledviny a tak dále, ale někdy a spadly barunce trenky, někdy je nutné zaměřit se i na hloubkovější diagnostiku, třeba opravdu prověřit toxoplasmózu, která ty kočičky někdy vnitřně opravdu ubíjí a ničí. Takže to taky v několika případech řešíme u kočiček srdíčkových, vystřel papoušek a tak dále. Nebo ronička a tak dále, ta zase plíce. Takže to nemusí být jenom neurologické potíže, jo, u toxoplasmózy. Já to zmiňuji, že to jsou všechno nemoci, které my prověřujeme u kočinek. A já si myslím, že Pavlíček teďka i papá lépe než v takovém tom, v té době oslabení a budeme doufat, že to bude fajn všechno. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.